tak prosto, tak prosto. Nevadí, nevadí. Počkáme, co doplatí.
ještě ho mě neposlouchá. Můžem? Pojď, pojď, ještě chvíli. Jdete na volno. Jdeme, pojďte. V tom prostřed. Pojď, Aši! Pojď, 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 Tome! Zostání to hned! To je ono, pojď, hned! Jano, stoup! Jiří, to musí dřív ta nahrávka. Stoupí! No proč to nedotlačíš, když jde Viktor? Hodíš to? Jdeme do nohy! Jo. První balón! Udrž! Tělo, dejme! Nevadí! Přidáme! Pojď další! Pojď to je ten Viktor, jsem vám to říkal. Na zem, Míšo, na zem! Míšo, zastav se mu! Štěpo, hraj ti záložník, Štěpo, ale! Dobrý balon! Štěpo, hraj ti hráč, jo? Dobře, Zdenku! No, já vím, tak jdeme! Krok, krok, pojď! Obsaď, postav to, hozadničku, jedem, tak jak to máme, poté! Zadní, dejme, zadní! Ano, přesně. Ne, dobrý to je, dobrý to je, nečo. Musí být tam, ale no, to je z toho, že by na dlouhej krok. Dobře, Zdeny. Nevadí, Zdena. Pojď, Míšo. Ty to doraz to, nečekejte v Bruni. Dotlač to, Lukine. Tak, hned, pojď. Hned je dotlač. Každý malo, ty se z toho nedostanou. Jasný. Od sebe, Bruni, od sebe! Záda, záda! Bruňa, dávej ten balón! Vaše druhá strana! Dobře, dobře, Fildo! Máš tam Filipa úplně balón! Roztáhni to, Bruni! Fylda, Fylda! Fylda! Fylda má, Bruni! Výborný balón, Štěpí! Děkuji! Podívej! Posloď, posloď, hráče, pobyr! Filipe, kde tam víc jsi, Filipe? Přidáme. Máme balón? Tady se bojíš toho balónu, který vůbec na tebe jde. Naser se trošku, naštví se. Míšo, nehraj to pořád uzadu, tak je balón. Roztáhni, Viki, dostaneš to, neboj. Pojď, Štolfi, ještě, zrychlí mě to, Štolfi! Pojď, Viki. Běžte to, prčit, Tome. Dobře, sám. Poté mu pomoct, ale. Dobře, Lukine. Od sebe, Tome, dejte, balon chodí. Honzo, ale odskočil, neviděl to tom hráčovi, Honzo, po hráčovi se dívej. Míšo, tohle nemůžeme pro. A jdeme, jdeme, pojď vás! Ale. Pořád, pořád! Odskoč, Viktore! Pranta musí, pojď, Pranta! Hrýdej, hrýdej, Pranta! Pojďte si, Tome, Tomáš, jde! Pojď, Tome, vyšelát! Pojď, Viki! Hej, tam, Maxi! Dobře. To je pozdě všechno, Tome! Tam to nečeká na ten balón. Sám, Viki, sám! Tomáš, že tam čet, čet, čet! Sám, Ondro, pojď, pojď! Pěkně,
Maxi, roztáhni to. Ještě, Viktor, podívej, pojď na metr, stouky, pojď. Čet. Vidí chceš? Na druhou stranu. Vítěj. Dívej, Jirka, pojď. Pojď, pojď, Tome, Tome, pojď. Dotlač to, Viktore. Nemůžeš na takový balón, ale. Luke. Dobře, Luky, sám. Přidej. Tomáši, pojď sem. Ty si tam nepohlídáš nic. Tome, začni to spolu hrát, protože to je katastrofa. Jo? Nepřemýšlíš o tom. Když tobě to zapálí, ty hraj, až se někde odrazí balón. Předvídej, Tome, to je fakt hrozný. Nepředvídáš vůbec, že ten balón se může odrazit někam. Ještě ani jednou jste si to od útočníka Ondro, ani Luky. Proč si to od toho Zdenka nenarazíte? Od Tomáša. Vždyť si to narazte, tam máte 150 situací, teď mu to jenom klepnu. Luky, kočí! Proč si to nenarazíš od toho Zdenka? Pojď tam, najet tam, najet tam! Sakra, hráča, támek! Kde jsi? Tome, sledujte to! Když hrál, oni musí mít hráča! To chce, aby třeba Luky to pořád je to vláčný, strašně to vláčný ze zadu. Bruno, pošli Luky na Klementa před bránu, ne? Bruno, tam je! Luky dobře tam, jo? Jo. Varou, Luky, nech se vytáhnou. No. Pojď tam, pojďte tam, Fildo! Dobře, Bruno. Ano. Zdenek ti jde. Už to nevím, Ondry se nebojí, ale takový dne. Dobře, Bruno. Nebyla za ní točka. Nebyla přímo. Peťo, velký hřiště, roztáhni. Tam ten týpek, tam všechno kontroluje na milimetr. Jak může skočit balón? Tam nemá vůbec co dělat. Zdeny, Zdeny, ale zapoj se trošku. Dobrý, nevadí, pojď to metr. Posraní, pánové. Jo, ze včerejším tréninkem to nemá to něco společného. Dobře, Luky. Ano. Výborně, Lukáši. Dobře, Bruni. Ale ne. Pojď, Bruni. Fildo, pojď ale. Ty mi zapřísal na to, no? Předvídej hlavně, je to fakt dneska nic moc. Má to, Max, mohli doteď dát si ten balón. Max, hello.
zapínání zásobní balónu. Rozumím, využívejte toho, teď tam byl zase třeba, dobře Tome! Teď tam byl toho Tomáš třeba dobře. Teď jsem ho viděl, teď si krásně říkal o ten balón. Stačilo jenom kdyby Max zvedl hlavu. On si to buď zabaví, nebo se to narazí. Oni potřebují mít 20-30 balónů, taky ti útočníci. Chyť je hned, Tome! Jdeme, Tome! On se musí dívat, ale... Pojď, Dolfi, pojď! Rozkáž klidu, on ví. Jiří, pojď, jsi daleko, Jiří! Výborně, Štěpí! Dejte si balon, Tome! Kolej, já bych to chtěl, to není normální. Dej si, Tome! Podívej! Viktor, jak nádherně má roztaženou hru. Dobře, Viktor. Štěpí, nevracej to tam! Proč nehraj semka, Štěpáne? Ale vidíte, Štěpán má milion času. Milion času. On ví, kde ten Viktor tady je, půl hodiny volné. Štěpí, máš půl hodiny času, aby zjistil. Sehrajte to. Gripe, od něho, ale ne na metr. Viktore, najdi tam. Výborně, stačí. Vidu, výborně, Viktore. No. Pojď Tome, do kopni, Ondro. Dobrý rohlík, Tome. Přidáme. Konečně. Neměl zpevněnou. To nevadí. Dobře, Luky. Tady ale dvakrát, třikrát je volnej Viktor úplně sám. Dej si do kraje, Fildo. Tak, Stolky. Dívej, zase to půjčí do prcí. Hráče hledám. Ještě pohyb, Bruni. Dejte hrát. Ano. Tak, hned Lukin, ano. Nemusíš hrát po každý dozadu. Pojď, Luky. To je pomalý, Luky, ne! Po hráčovi střed, Mati. Mati, ponímaj balón, musíme hráča. Roztáhni to, Fildo. Jedna. Proč to nejde na dotek? Proč to... Do prdele. Luky, jsi daleko. Strašně. Maxi, prosím tě, to máš, proč to nedáš, o to máš. Tam jak ne, já se tam vypíláně, jak to tam tlačí. Tomáš tam byl vypíláně, opříte si do toho Tomáše, on vás, od Zdenka, oni vám je vrátí. Oni je taky musí dostat, když a ty tam Tomáš byl v té situaci. Vždycky se podívejte na toho kutříka, dejte mu tam utáhnout a jdu hrát s ním. Buď si to vyřeší posíl, anebo tohle. Pojď si pro balón do lajny, pojď. Do lajny. Tak, to je ono. Teď natáhni to, pojď se zvlážu. Pláža. Pořád tak na balón. Pojď. Zaprintuj. Jsi na dvojku. Pojď, Vláža, to je ono. Denis, pojď! Dej balon zpátky a hraj, nedív se. Rozlučí písknu, a dej balon znovu, Bruno! Jdeme, hrát, Jiří se daleko, Jiří, pojď blíž tomu hráčovi! Dobře, Štěpi. Pojď dál jistě obruní. Dopředu hraj, Denis, pojď! Dobrý balon! No! Dívej. Pojď proti. Výborně, Zdenku! Lukáši, dobře.
Běháme! Na to útočníka, když ho utáhne. Ne, nech to plíju, počkej na Petě, počkej na Petě, Peťo na svý, pojď. Potrni balon, Míšo, pojď, pojď! Hej, hej, to dotlač! Jedem, klidu! Jedeme, nic se neděje, jedem, klidu! Dobré hráče! Peťo, za sebou! Tomáši, ty střely a všechno ty střely dávají hlavě, Vírka je sám, ty tam musíš odražený balóny. Přidáme! Peťo! Musíš vidět hráče, ne balón! Luky, Luky, vidíš, Zdeni krásně si zběhl na to. Luky, ale vidíš to, jak je, ale táta má pravdu. Táta vrchu má pravdu. Co se neděje, co je, v klidu hraje, v klidu. Dobře. Zdeni, dopud to dal pod sebe, krásně. Máš na dlouho, tak strašně brzy běhá. Hlavu na vrchu. Pojď, pojď, Francu. Udrž ten balon, Vicky. Do klidu odej. Výhoda. Pojď, Peť, ty musíš, Peťo, pojď. Výborně, Viktore. Dobře, Vicky. Štěpáne, co padáš na zem, proč? Výborně, Vicky. Zdraňo, ale já čistě jste mu bránci pomoct záložnici, Matej. Já jdu, že s vámi to nikdo nestihne za to. No, ale musíte tak... Nevadí, jede hlavu na vrch a dáme ten balon, jezdí balón, ale... Poter, ty tady si dobře nabíhá, ukazuje si, rozbíhá, to využívejte ho do nohy. Pomožte si, hned! Tak, to je ono, Jiří! Neboj se, ne? A hned jsme prý? On si poradí. Po toho žráča má hned! Pak, ty ne, tady ho nech! Tamhle k vás, dívej, 24, dívej, pojď, běhej, běhej! Do něho tělem. No, nervuj. Tak to je to, Pauli. Pojď, otoč, otoč, otoč. Jirka sám, Jirka sám, Jirka sám, Jirka sám, Jirka sám, Jirka sám. Výborně, Jirka, pojď, on to, pojď, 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 pojď. Přeber si to, ať si to nedajou. Filipe, Filipe, tvůj, Filipe. Tak to je ono, jdeme ven, jdeme ven, pojď Jiří. Ondro, do prčice, ztráta balónu, do prčele, to je... Ale ty to kopil, ten kopil spatnej ten, kde si na dlouhou nohu kope balón. Onzi, pojď ven, Onzo. Jde o to, že... Ano, zabij! Prvý balóny. Pojď, Mádlí! Tak, dobře, Mádlí. Pomož mu, Onzo, za něho, Pomalej, Špatně přebrání. Maxi, prosuň to! Zase. Musí vidíte, jak to tam nechává stát. Pojď, dostaň se před ním. Vicky, roztáhni to, jak je balon. Všichni, Peťo, pojďme! Tome, jak ti má ten balón? Jiří, Jiří! Pojď, Vicky, badete, badete. Počkej si, Daňo, nevybíhej, nevybíhej. Štolfi, Lukine, kočí. Tam nemůže, teda ty, tam nemůže skákat ten balón. Luky v tom prostředku. Pojď, pojď, jedem, přijdu. Sám nic neuděláš. Maxi, dáme si. Nech toho. Boží střída, dělej, vypaď. Jo, jak máme balón, jdeme. To je ono, pojď, pojď. Dobře. Pojď, Vicky, už to dostanu, Vicky. Pojď, Štěpo, vrátka, Štěpo. Dívej,
podívej. Peťo, no tak to nás Jiří, taky pojď ven, Jiří, Jiří. On vůbec neví, stop. Já bych jo. Tome, on tratí, ne, pojď. Tohle. Dej mu to. Pojď, Peťo, zabij. Marko, to jsou vyřešený balóny. Přidáme. Tome, to je tolik ztrát zbytečných. Tady jsou vlastně. Tam ti jde Ondra, stačí mu klepnout balón. Ty se nepodíváš před tou situací vůbec, co máš dělat. Byl to ale teď si vrát. Hráče si berte! Pojď, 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 Tome. Pojď, Tome, pojď, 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 pojď. Pojď, po tebe, Jiří, po tebe. Pojď, vypášnu. Franto, hlavní ho tam, posuňte to, Šimo, pojď, utek hráč. A ty už ten moment máš výhodu jednu, že ty máš mít zmapovanou tu situaci. Tome, mluvte, hrej, Honzo. Jo. Když jede najednou a to je něco jiného, neuděláš, ale tohle jsou, to je tolik, ne, to ty štolky, ruky počí, to je tolik ztrát útočnej. To je ono, pojď, Franto. To je ono. Tak pofildov, ale když vidíš, tak to musíš posunout. Pojď do balonu. Tak. Můžeš dán, Luciové, máš čas do Luciové. Ty to na co čekáš? To je ono. Velký hřiště, roztáhni to. Peťo, kde jsi? Peťo, na se přijdu dané. Jdeme, před hráče hlavně. Nemí! Ale jdeš to. Ne, co? Pojď proti. Zase kdo. Nevadíš, Zando. Brato, běž na tu levou zálohu, jo? Běž na levou zálohu. Štěpáne, pojď ven. Dostáhni mu to, Fildo. A ještě Filda, jedna budu. Jedna. Tak. Dělej, Fildo! Pomož mu, divé, nás cítali. Tome. Přidáme. Tome, přidáme. Normální to je. Filipe, prosím tě, proč to nezrychlíš všecko? To je, jak kdybys byl zpomalenej kůl. Hraj jak včera. Do prčí. To je strašně pomalý. Klidu, nehoď to. Co? Tak. Najdi tam. Dívej, nevadí, to je ono, dobře to je. Tome, majou balón, určitý hráč. Na tebe je balón a ty to jedí. Jdeme hráčama, Jirka je sám. Tome, hráče, pojď, Blažo. Peťo, zástuj hráč, Peťo. Jo, že to bude to offside, ale hlavně to už není fotbalový. To by chtěl stopit hráč. Ale to by ty dostal krásný balon, jeden dotek do toho a dám. A jo, ale to je pod nohu, jeden, a teď do toho. Tomáš! To jsou kurva, který to není.